Takže čau lidi, vítám vás text u prvního videa z mého YouTube kanálu a zahráme si Battle na serveru Survival Games. A tady to bude takový prostě seznamovací díl a budu vám říkat různé informace a tak dále. Takže za týden budu hodně vydávat videa s tím se zázvem. Jeho kanál najdete jako zázvy.cz a možná to natáčet videa prostě na kompu. Budu spíš natáčet s kámošema ze třídy a budu i vlogovat spíš se zázvem. Takže mám takový taky vlogovací účet. A hele, gamer. Píše. Gamerucek. Obraz. Tak to by se mohli dát. To je nějak na to. Takže budeme potřebovat takový rámeček. Tak to bude nějaká taková lepší fotka, takže uděláme takový lens. Hop, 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 hop. Šířku bude delší asi. Pojď. Jo. Dobře jsem to položil, tady dáme jako stůl. A teď tady musím dělat ten obrázek. Taky třeba uděláme. Když uděláme, asi uděláme beacon, bych možná i udělal. Teď si uděláme předlohu, jak to má být. Počkej, takže takhle uděláme krajinu takhle. Hop, hop, hop. Tady bude takhle to sklo okolo. Hop, hop, ještě takhle. To je to obsidian. Ne, kde je obsidian? Hop, hop. Potom to modrý. Teda toto. Něco bílýho sem. Potom takhle bílej ten plášť. No, vypadá to celkem divně, ale to je jedno. Teď tady uděláme nějaký věšáček. No spíš poutko. Takhle. Takhle tady to odstraníme. Děláme tady nějaký postavičky. Hop a tady je tráva, voka, oči,
Hop. Ale to uděláme trošku i 3D obrázek, bych si mohl udělat. Takže takhle a takhle. Takhle a takhle. Potom ruce jako páčky. A ještě nějaký háro. Tady. A místo skla. A to je, jo, tady. Ještě druhou postavičku. Ty uděláme takhle. Tady. Hop. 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 Uděláme ji blondětou. Ty vážně, kdyby měla kohouta. Jo. Ještě si mi takhle nedáme particle magic. Teď ten portál. To je docela dobrý. Hej, tak. Jo, to už chápu, to je paleta. OK, no, i good, dokon. Good. No. Poop. Game. I tak tento má taky celkem dobrý. OK. Líbí se mi to. To je z druhé strany. Tak teď ten cápek, to má hodně hezký, tomu dávám 8. To se mi líbí hodně. No, moc se mi to jako nelíbí. OK, no OK. No i když pup. Moc jsem nevyhrál se s tím. Nedostavil to nedostavil to, teď mu dávám good. A nevyhrál se s tím ani moc. Hezké vidíte. Hezká gamer tam byla. Jo, to jsem úplně čekal, že takhle to někdo udělá. Ne, můj super pup. To zničím takhle. Pup. Koukejte, hlava gamera. Jo, tento mám celkem hezký, OK. Team text, to jsem já. Co dáváte lidi? Mě má cápek 8. 6. jsem dal. Co jsem říkal? Tady ten cápek to vyhrál. S 23 bodama. Ten to měl hodně hezký lidi. Jo, tak jsem se připojil dobře.
building. Tak si máme ještě jednu hru. No i když. No už asi dávat nebudu, to by se mi nestihlo. Tak já se lidi zdravím a zatím čau.